Tak střih a jdi. Ten chlap ale musí mít ukrutnou sílu. Nemusí mít ale bab. Bacha strom. Kde? Vlasa. Tady můj výtečný patent. A zasuň, to musí zatlačit. Jak chlap. Jako litýrek. Když po tobě, zbude hovno, je to správný výsledek. My už je máme. Tak, my tady teď máme trošku... Napiš lokátor. ...v deníku. Napiš ten lokátor, on ti to napíš, nabídne duplicitu. Ale my už jsme určitě mluvili spolu, ne? Předpokládám. Vládí Dušov, co vám mluvil? Jo, kolega tady říkal z jiný stanice, na 5-8 minut. A my ještě na Ferkantinu. Tak to jo, no my tady teď máme trošku chaos v deníku, takže teď to tady dohledám. No, tady chaos zapisovat. Dobrý, každopádně se pak ještě uslyšíme při té štafetě, ono už to bude za chvilku, jestli se nemýlím, ono už je dost hodin, takže takhle. No, každopádně Slim Jim chodí očividně, to jste asi teprve druhý v Čechách, kdo slyším, že na to vysílá, protože Martin Kbely Praha na to vysílá často a to je tak jediný, o kom vím, že tuhle anténu používá. Jo, dělal jsem to jako takovou zkoušku pro otce na chatu, jo, vzdálenost 20 km, chodilo to a dneska jsem si to potvrdil. Asi po 10 letech na měřícím přístroji, že mám tady na 27 MHz, to má PSVčko, pod tímhle tím úhlem 45 stupňů 1,16.
jsme pod rozhlednou.